Tak čau, to lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u čtvrtého dílu naší Let's Build série a v tomhletom díle si uděláme... Budeme zase pokračovat a co dneska uděláme, to nám řekne Zekir. Nevím. No tak, včera jsme si předepsali, že zkusíme už udělat trošku interiér a tady je ještě jedna odbočka, tak já tady zkusím udělat bazének. Tady zkusím udělat. Takže uvidíme, jak to dopadne a budeme moci asi začít, ne? A já ti však potom, až udělám ten bazén, přijdu pomoct tím interiérem, nebo chceš taky dělat teďka bazén? Tak urobíme bazén spolu a potom se vrhneme na interiér. Dobře, já už se ani nepamatuju, co tady všechno je. Tady je ta fontána a tady jsme minule postavili tu rozhlednu. To se docela povedlo. Nesvítí teďka, dobře. Tak jo. Já bych to udělal tady, takže to ještě malinko asi prodloužíme tady tu cestu, ne? Jinak, počkej, já se ještě pustím stopky, tak dneska máme 7. prosince, 14:15 odpoledne. Takže nějak do 3:15 budeme točit, takže stopky běží. A můžeme, počkej, jak to tady vypadá dozadu, tady nic není. Takže já zkusím to tady nějak navrhnout. Asi takhle nějak tu cestu potom, ne? Komu do ruky. OK. Jinak teďka jsem se spawnul někde úplně v Vrčicích, asi 1000 bloků odsud, takže jsem se tady musel teďka teleportovat k Zekirovi, no. Tak uvidíme. A tady bychom to nějak zkusil udělat, počkej, jak. Grebe bazén, ale než zkusím vytyčit nějak ten bazén. Jak je to vůbec hluboký tady ten svět, no moc ne? A to bude stačit. Tak ale když to uděláme dolů až. Zkusím malinko vyhloubit. Takhle a... Jinak, jak se daří ve škole nebo v životě? Pohoda všechno? Mhm. Pak když tak odkopej ten bedrock, jo, ten taky nahradíme. Dobré. Teda doufám, že se tomu říká bedrock, ne? Hej, hej. No, počkej. Hej, to bedrock. Jsem někde tam horší obsidian. Já si právě taky nebyl jistý. Je možná trošku nevýhoda, že to je takhle mělký, ale to nevadí. Že s tím poperem. Tady to nahodím a... Nahradil bych ho, počkej, co bude vypadat nejlíp na bazén. Buď to bílá vlna, nebo... No, nebo tady ten kvarc. Zkusíme ten kvarc. Škoda, že se nedostala tu, ale pod tím. Tak. Tak jo. Máme ty stěny? Asi jo. Ale prostě můžeme zakombinovat nějaký taky takový trošku vzor. Třeba to kombinovat. Jsem viděl, že dobrou kombinaci takhle ten kvarc a lapis bloky. Takový ty modrý. To můžeme oba. Zkusit. Někde glowstone. No. Osvětlení. Jo, to taky. Můžeme vyzkoušet, jak to bude vypadat. To bude práce, doufám, tak na 10 minut a pak se vrhneme na ten interiér, to bude na hodně dlouho asi. S tím nemám vůbec žádný zkušenosti s interiérem, nějaké jako ty designové věci, jako něco jsem viděl, ale...
Že jsem to zkoušel sám, to jako ne. Že to bude ještě sranda. Jsi zkoušel už takhle někdy dělat interiér? Hej, hej. Pozrám nějaké videa. Jo. Nikdo neudělá nic. Já jsem zkusil zakombinovat do toho ten lapis. To bude vypadat. Nahoru ne, takže teďka bude tady. A tady. No, no, má to celkem tak zle. No, tady jsem říkal, že nebude. No, uděláme se to ještě urobit tak, že... To bude tak. A to se naloje do toho voda. A potom se to zbůra. Aby tam nebyly prudy. Co to naloje? Potom se to zbůra. To já nebo víš co, kam mi to napadlo. Že když se odbourá tady to, že se to mohl být takový, takový pozvolný sestup, tu plošinu tady nech a že se sem dali schody. Jak je občas tak, tak nějakých bazének, jak je, jsou ty schody do. Tak počkej, já zkusím najít schody. No. Počkej, já vyzkoušám něco. Jasně. A tady tím dělá ten lapis. Ty schody jsou... Jak to bude tady? Zkusím to tady vyplnit a uvidím, jak to tam bude vycházet. O božtě. Sem teoreticky, sem. Tak, tak. No. Šajzo. No, já si nemyslím, že to vypadá tak špatně. To myslíš? Takhle odsaď to vypadá celkem zajímavě. No. No nevím, či tam jdete po boky, by... alebo... schody. To si myslím, že je jedno. Tak... A tady odsaď, že bych dal právě už vodu, tady od toho bloku, takhle. No, schody, alebo... To... No. Všetko povybíraš a s ničím se nehraješ. Aha, zakým nám vypnul mikrofon. Pojde? Hej. Škáč. Ne, blbě, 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 ne, ne, ne. Á, čem bych moral. Tady to vždycky neznáším, takhle to vyplňovat a pak to stejně ničit. No. A tady, čili to je tenhle ten bloh, pokud se nepletu. Čekej. Tady by se na to mohla pohodit, protože by to teoreticky mohlo fapčit, nefapčit. Tady tohle proudu ještě. No. Vyzní. A já si myslím, že to máme dobrý. No. Jsem zkusil nějak na, zaimpresovat do toho ty glowstony. Že jeden by mohl být tady. Za rohu. A třeba takhle ještě dva do... Jej. Dva do prostřed, zapomněl, že tam nic není už pod tím. Mhm. Já je zase bude noc, počkej. Co tady vlastně všechno ještě? Kde je, ale my jsme na to ještě nešáhli. No? A myslím, že to nebylo tak špatně, ten bazén. Akorát přemýšlím, jak tam uprostřed řešit to osvětlení, jestli nechat takhle čtyři, nebo tam dát jenom dva ty glowstony. Hm. Co myslíš? No, já jsem nechal takto. OK. Ještě třeba takhle dva řádky kvarce okolo.
No jde jak má, že by to mělo být všechno v pohodě i video. A jenom zatím nám tam docela tu stavbu chválili, že se nám to zatím docela pěkně vyvíjí, tady. Čím se, že tady to cestě šikmej. Já si myslím, že bude dobrý. A budeme být rovno, nebo tak. Ne, tady to všechny možná vypadá i líp. Si myslím. Jo, necháme to jako šikmý. Já zkusím jako něco nesvětečného, to není tady. Světlou zkusíme a bílou. Já tady zkusím vám něco vymyslet ještě. Čekej. Ale hádka. Dobrý. To se mi hodí. Tak. Čekaj, jak to bude. To bude bílý. To bude bílý. To bude bílý. Tady bude bílý a teďka to vyplní modrou ještě. Zkusil jsem udělat takovou deku. A může být. A no, slunečník. Ty jo, dobře ty. Hora by ještě vyšší. Tak jo. Teďka zkusím schod. Kdyby se podařilo, abych potřeboval. Káš, když by se to povedlo. Jo, dobrý. Daří se, škat. Tady jenom teďka něco zkouším udělat. OK. Kde to je? Třebuju slep. Kde je ten slep? Čekáte v inventář, to je pro mě peko se v tom vyznat. Tak. A tady mohlo být další. Já se tam ještě jeden a zkusíme to udělat další. To tady vypadá. Výborně. Ale to vypadá líp. Čistku. Takto. A co jsem to chtěl? Tak. Kde je ta prázdna? Je tady. Tak to. No, může být. Já tady zatím zkusím udělat ještě takový minibar. No, půl takovej. A jo, pěkný. Já mají luk. A prdele. Já si možná myslím, že už to máme hotový ten bazén, nebo ještě něco, jste chtěl zkusit udělat. Možná. Lebo, nevím. Já tím zkusím nějak si podat dovnitř a zkusit to nějak ještě rozvrhnout, jak to tady mohlo vypadat. To tady vůbec vypadá vevnitř. Co zajímavý. Ale jo, to půjde, nějak to vymyslíme. Tak jak to tady uděláme? Jak to zkusím rozvrhnout? Třeba ty bys se dělal přízemí, já bych udělal druhý patro, nebo nějak podobně? Co myslíš? Tak urobím první asi spodne. Já už vím, co urobím. Jo. Počkej ještě... Tyto. Kdyby som to dal. Tak možná tím zkusil udělat schodiště nahoru, aby jsme to měli tak spojený. Už jsou schody tady. Schodiště bych udělal, to bych udělal někde tady. A ne, jednou to musí být. Pačvyšší to nemáme. Dát slaby. Jsou slaby tady. No, snad to nějak vyjde.
Ráno. Sakra, sem se to nevejde. To nevychází, opakuje mi sem ještě. Ne? Kde? Kde? Aha, je to to je. To už vůbec. Dobře, já budem tu. Musím to udělat takhle, hop. Hop. Tak to. Tady to narovnat. Ty už jsem, že máme nízký strop. No. Já si to rábil město pro sebe. Jo, a teďka zkouším to spojit s tím druhým patrem. Schodí to jsem za trest. Pomocí schodiště. Takhle ne. Ještě jednu dvou dát. Ne. Blbě, blbě. Tak to. No tak. No, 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 no. Jako nevypadá to tak, jak jsem si představoval, ale... Co nás zkoušíš? Já ti to můžu zkontrolovat. No, ty kani! Same šmírujete! To asi můžu vyplnit. Můžu dělat takhle složitě. No, hop. Tak to... No tam dal to, co tam má být. To... Tady se to může jako zadělat. Kápa, nebudeš to dělat jako zbytečně pomocí slabu. Asi vím, co tam dám. Kde to je? To... Čekaj. Tady jako zkusím na něco mrknout. Jsem si zapnil. Já něco zkusím udělat. Kde to je? Asi to tam. Tady. No, kde to uděláme, bych udělal tady takhle. Tohle tady v tom případě není potřeba. Co může zadělat? Převem. Klasicky. Možná i tam by jsem potom mohl zadělat. To je jedno, to udělám. Jak to tady mám? To mám. Co je tady zatím? Tady je třeba vlastně. Čili ještě takhle. To sedí. Já jsem robil skříňu. Jo. Já teďka zkouším tady něco vymyslet ještě. Knihovničku. Ale to vypadá přesně jako knihovně, jak tady takhle žebříky dva. Takže tady může být jeden. No dobrý. Kde jsou schody? Tady jsou schody. Čekat. To se bude vzerat. To se mi nelíbí. A jak by tam vypadaly schody? Zle? Čekat. Tak. Ty vole, zase zapadá slunce, no to snad není možný. A ten tady trvá nějak krátce. Ano, tak to je ještě horší. Takhle, no tak to je příšerný. Takhle, no takhle to je úplně nejlepší. Zjistil jsem, že ty nejjednodušší způsoby jsou někdy ten úplně nejlepší. Takhle, jak to bude vypadat? To ne, co to tu zase je? Ježišmarja, teď jsem to tam... To fakt ne, tady to. To vypadá, že to mám takhle, aby to na sebe navazovalo. Tak to vypadá starý stačí. Způsob. Ha. Měra. Zábradlí? O, tak ani třeba, bo to ani projdeme. Co jí zničit, nebo jenom tu spodní řadu nechat? A všechno to zničím. Ok. Já ti pomůžu. Kde je to?
Tak myslím, že ty knihovny s těma žebříkama jsou tady na tomto nejlepší, co jsem teďka udělal. Protože mi ten gauč moc nepoved, já nemůžu gauče. Jo, vyzkoušeme jeden způsob. Toto budem potřebovat toto. To už je. To vypadá tady nahoře. Teď už jsme na vyšší schody. Tak to musím osvítit aspoň trošku. Proč zatím takový osvětlení? Aspoň malý. Nějak neuvažuje si z dvoupatrovýho baráčku neuděláme třípatrový, že jsme měli ještě půdu tady pod střechou. No tak to asi hej. Bo, je to dost vysoké? Když jsme tady ještě takhle, počkej, když jsme tady ještě udělali takhle podlahu, aby tady jako by půda až nahoru. Tady v té úrovni. Co myslíš? No, můžeme tak s tom robit nějaký gauč, no, nevím. No, myslím, že vypadá líp než ten můj předchozí. Je, já vím, co udělám, tyjo. To je zajímavý. Teda, jako nikdy jsem to nedělal, ale... Na co mi to povede? Jak si představuju? Tady to potřebuju, toho nepotřebuju. Takto. Teď potřebuju tohle. Jsem to zabil. Tak, takhle ne, to ne, tak akorát to bude. Tu dáme tohle. Zkusím, bude to fungovat. Nefunguje to podle mých představ. Chladnička? Zkouším, ale ještě tady chci něco zakomplexovat do toho. Já chlapím těž. Je problém, že to nemoc nevychází nic. Chci to zkusit takhle. O jedno posunout. Zakomplexovat tady tím. Takto. Když tam do toho, tak to fungovat nebude. Čekaj. Kde je iron block? Tu je. Nefunguje. No, to si to myslel. Když tam takhle, to fungovat bude, ne? Jasně. No, ještě teďka zkusím dát ty dveře sem, jenom takhle. Že by nebyli v tom. Když tady to nevychází. Co mě líbí. Ne. A já to udělám jednoduše. No, už jsem moc jednoduše to neudělám. Hej, to je já už to mám. Co? Jo, takhle, dobře. Nemáme jedlo. Jsem teďka zkoušel vymyslet tu ledničku. Tak jako jsem nedělal, že podle žádného návodu. Ha. To ale jsem někde viděl, že to takhle plivé jídlo. Počkat. Mňam, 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 mňam. Počkáme, teďka do toho zkusím něco zakom. Počkej, teďka do toho zkusím to ještě... To nějak pokazilo. Já to teďka zkusím ještě něco zakomplexovat. Tak to... Je tu kde červený. Ale vychází taky. No, tak snad aspoň to je dvoje zkazené. Takhle, kde jo, tady. Takhle. Ještě budu potřebovat. Ne. Můžu dát půl staku tohohle. A... Tady ještě to jedno, co chci. Kde je prasečí tady. A půl staku takhle. Ten to je tak, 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 tak. Já zkusil zakomplexovat i hořčici a kečup do toho. A to mě to tak napadlo teďka.
Ma napadlo něco k tomu bazénu. Ještě tam nechoď. Jo, tak jo. Já tady tím zkusím ještě něco vymyslet vevnitř. Zatím zkusím ještě něco mrknout. A dobrý, to jde. To... to... Jo, pohodě na všechno. Tak. Tady mě někdo radil u enchantingu, že když se sem podtadá ta svítící blbost, že to mělo teoreticky svítit. To si zkoušíme. A už to nefunguje. Už to asi opravili. Ne, zkoušel jsem pod tu knihovnu, že tady je taková tma, dělá tu svítící dýni, ale už to nefunguje. No, teď je iba pod enchanting stone. To funguje? Jo. Já to nemůžem zkusit jen hodit. A ne, nebudu ho se dávat. Dělám to jednoduše. Vůbec třeba, tohle nepotřebuji, vůbec třeba tohle. A tohle. Udělám starý známý osvětlení, tak. A hned je tu světlo. Kvůli na fix, já jsem dobrý. Už máš prýst. Můžu? Mhm. Tak já jdu. To zdal ty, ten redstone na ten kobl? Mhm. Dobrý. Vražd. Mě nenapadlo. No, prosím, mě to vypálí tak, jak to svítí ta knihovna. Co můžu vykašlat nějaký dýně, nějaký vychytávky, prostě starý známý způsob pomocí redstone lampy. Tady nám obvod taky funguje na rozhodně. Maječku. No, nahráno zhruba 20 minut a skoro nic jsme dneska neudělali. No, udělali jsme ten bazén, to je fakt, ale jinak skoro nic. Nevydal. Co? Nevydal. Počkej. Já zkusím tady, ale přemýšlím ještě co tady udělat do toho designu toho domu vevnitř. Zjistil jsem ještě něco udělal. Já vím co zkusím udělat, počkej. To bude potřeba tohle. A to bude jenom záležitost na pár vteřin. Zkusím to dát třeba sem takhle. Jo, zkusím něco, když to najdem. Počkej. Ale si víš co chystám udělat. Tak. Já to dám takhle. No já na těba nepozerám. Ne? Nebo si hledám jednu věc. Tadyka hledám, kde to je, tady. Aha, už no iba v okruhu pětích těch nesmí být nic torčka také. Jo. A co zkus. Já to většinou robím trošku jinak. Aha, to je ten packet ice, no tak to může být jako toho. Co to je chytáme? Struhy nebo kapry? No. Možná, že se to zemi vajde. Kde je to? Zkoušíš taky akvárko? Tady zatím zkusím dělat takový provizorní osvětlení tady vevnitř. Myslím, že tady je taková děsná. No, kebyže je to při stěně, no tak to jde počkat. Asi je noc. Momentík, já dám zase den. Za tím jakože stěna. Kolik to napájí, když dám takhle jednu torč? Taky, taky, a tu už ne, takže jsem si to dám. Robím takto, to akvárko většinou. Jo. To je taky možnost, taky pěkný, jo? Ale z tohto ledu to je krajší. Tak je můžeme dát další. To v té stejné řadě je. Tak to bude sranda vymyslet nahoře to osvětlení. Tam dáme normálně ghostovny. Taky vlastně možnost.
Znamená potom nahoře zkusuji osvítit trošku tu střechu a pojď sem dávám 4, když stačí. Se může přijít do rohu další. Čekaj, já urobím to toho času, až chcel. Se může přijít další takhle k tomu dřevu, to by mohlo vypadat hezky. Já to vypadá pěkně u toho dřeva. Tady do rohu může přijít další. Aha. Čekat, v stejný řadě? Výborně. Tak to, tak to. To je zvonček omen, otváraš dveri. Uh-huh. Ha, tak to je dobrý. To je vonko tlačítko. A máš něco zkusím, já zkusím pustit nějaký CDčko. Zkusím pustit Maxi Turbulence, jo? Tady je to. Ten to je nějaký pokazený. Počkej, teďka na to nehraj. Počkej, kde co jde, ta díra na to. No to je notebook. Jukebox. Tu je. Hej, já jsem to udělal blbě. Počkej, já teďka tady něco zkusím pustit. Já pustím vás... Teďka pustím vás si Turbulence, jo? No. To není Max Turbulence, to je spíš pohřební tady toto. Co pěkná, ne? Taková uklidňující. Počkej, to mám nejradšej. Já jsem se dočka zaprdala to. Pod kyblíkama, asi... pod tím kyblíkem. No. Počkej, ale to má být notebook, aby to hralo. A toto, ten jukebox máme za to. Já zkusím ještě tady to jedno. Já to dám jukebox. Pojď to. Jako to dává kurňa? To je odsávání. Jo, tady. No, to je těž dobrá. To je to zelené. Hm, nevím, to je hnedka to první. Čekaj, já něco vyzkoušám, tu dám to červené. Počkej, zkus to mi dát a zkusím ten zvonek, jestli funguje. Slyšíš něco? Hej. Jo, já taky teďka. Dobrý. Funguje to. Teď je tu vyzkouším robiť. Co si myslím, že ta pohřební to všechno přehraje na jedno. Mně se zdá, že slyším úplně nejvíc z těch všech. Co ještě? Osvětlení to tady jakž takž máme. Já zkusím dát na to, jak to vypadá přes noc. No a tam nechám postěnu tuto. Počkej, co to je? To počkej. Tady by to ještě možná chtělo. A to je toto. A toto. No to je také. Toto. Já jsem se asi vymazal, to je jedno. Tady kakvárku můžeme dát takhle jednu. Popřípadně klidně i druhou. Tady mají rybičky světlo hezky. Sem může přijít další rampa. Chodnička. Nemá zapojení. Nevadí. Nevadí. Funguje. Manuál. Venku je dostma. Já nám zase dám. Když mám to zdal set time to 3. What the fuck. To věř, vyjdeš von. Je zima, budeš mít ledové ruky, pryč kuchanička, jo, budeš, ano, aby byla studená. No, máme to docela pěkný. Jenom, byl tam častý dotaz, lidi se ptali, jestli dáme někdo safe toho, z téhle té stavby. Tak co myslíš, dáme safe nebo nedáme safe? Tak, můžeme teraz, nebo když to dostavíme. Tak jo, tak lidi slyšeli jste toho safe bude, až to tady bude, až tady ta stavba bude hotová. Alebo možná i teraz. No, tak to je jedno, si řekl. To je jedno. Je to jedno. A si to pomaličku ukončíme, máme nahráno zase 34 minut, ne? Mhm, tak můžeme i z toho hore to ukončit. OK. Je můj ksicht škaredý.
Co to je? To je u tebe? Počkej. Ale já zase taky dojknul mikrofon. Takže co jsme tady dneska udělali? Postavili jsme bazén a vevnitř jsme udělali... Pěkná hudba na hudbě, tak já vám zesvím. No, už jsem tu. Tak. Tak jo. Neukončíme to možná na střeše, ať je vidět na ten náš pěkný bazének. Tady takhle. Jo. Tam? Dobře. No, tady jsem co. Já minulý... Tak jo lidi, tak my to pro dnešek ukončíme, budeme nahrávat ještě další díl. Prdele. Co? Jej, jsem spadal. Já jsem se ptal, jestli budeme nahrávat teďka ještě hnedka další díl. Nebo jestli budeme natáčet třeba survival zase na chvilku. Já vím, že to ještě jeden a potom až mají survival. Dobře, tak jo lidi, tak my to tenhle díl pro dnešek ukončíme. Na dnešním díle jsme udělali bazének a uvnitř jsme udělali velký prc, na to v příští díle dopadne už líp. Tak a končíme to teda pro dnešek a zase někdy ahoj. Tschüss.